Ahoj, milí diváci. Zdravíme. U dalšího názorového videa s panem Velkou tlustou nulou. A popovídáme si o nějakých tématech, co jste nám napsali na Facebook. Mám to teda číst. Já to budu číst, já blbě vidím, takže... Adame! Ano. Názor na kontroverzi okolo marketingu, dlouhý status. Na to bych se vysral. Jo, hele. Názor, hele, navíc. Hulíš, Adame? Ne. Já tak se ptám, jsem tam vůbec vidět? Jo, jsi tam vidět. Zkontroluji, jestli jsem tam vidět. On se taky vrátí. Pena, výborný. Ty pičo, no mi, hele. Vaše první láska, pusa a sex. To už je třeba půl roku, ne, asi. To bude 20 let, no. Ne, myslím, jakože naše společná. Jo, tak. To je přes rok něco málo. Tvoje? Tvoje? Tvoje první naše? Sex? Naše, jo, takhle. Takhle. Bylo to vášnivý a do piči. Nesmysl. Bokštoš a jejich interval na vydávání videí. Oni vydávají videa ještě? Takhle nějak jsem odpověděl, no, vůbec nevydávají. Adam, hele, no. Na Vaping jsi můj oblíbený youtuber. Co je Vaping? Vaping. Dneska ty mludý. To je ta elektronická cigara, prostě kous. Jo. Já nevím, já jako nemám proti tomu nic, je to pěkný. Nějaký ty příchutě chutné dobře, ale jako by mám jí rozbitou, takže žádnej Vape Nation. On je blbý, že je to teplouský. Je to dost teplouský. Víš, jak jsi mi vypravil, jak jsi dělal jednou tu gay věc? No. To si domyslete všechno, čumáčci. Ale to není tak, jak to zní. Co si myslíte o kauzách na YouTube? Subbox méně views, BMW. Tak jako Subbox méně views je chyba YouTube a BMW je chyba člověka. Ne, to není, to je celé bý auto. To jo, ale... To kauza, já to ani tu kauzu vůbec netuším. A na to je víc dotazů tady. Tam jich je hodně. Kerry a BMW. Kdo je Kerry? A já ani nevím, jako co... O co tam jako jde nějak, že dostala auto, BMWčko, nebo nabourala auto, nebo co ne, že dostala nějak BMWčko od nějakého to Inveltu, nevím co to je, a měla tam napsaný, že ho má na rok a nesmí propagovat jiný značky, ale musí jim jakoby uškodit tím, že bude říkat, že třeba Škodovka je na piču a za to dostane na rok to auto a ne, myslím, tam bylo něco, že nesmí vozit 30 kg v kufru, nemůže najet více jak 500 kiláků a nemůže mít sex v autě. Cože? Ty vole, tak do toho bych nešel nikdy. Ale že udělal nějak video, že to je její celoživotní sen v 18 letech. Hele, mně to nepřijde jako špatná věc, kdyby někdo přišel a řekl, dám ti auto, když řekneš, že ostatní auta jsou špatný. Tak bych řekl, že ostatní auta jsou špatný, prostě. Normálně. A co tady no, ale v tom videu to hrozně přehrála. Takže ty Nacity tam hrála. No já jsem viděl jenom to video, ale nějak jsem nesledoval jako odsede. Nacity. To je brutálně tam brečila, že... BMWčka úplně, všichni to tam předávali, byl tam ten malej. Krytí nás, ten je mrtvej. Dobro, myslíš. Zachyna. Paklíč. Paklíč, přines mi indíci. Přines mi klíče od BMW. Jo, Zachy, tenhle jste, ten malý nej takový, ten dost velký. No, ano. Já to nesleduju, já nevím, proč vůbec jako sledujete to, co prožívá nějaký youtuber, nebo teda, to zní divně. Taký hovna, proč sleduju. Jako. No. Je to hovno? Kauf? Ale je to hovno, velký hovno, kvůli tomu, že mě to kliknete a sledujete to. No, prostě. Žijte svoje životy, vole. To stejný pranky a taky do ostatní hovna. No tak to. Celkově YouTube bych zakázal normálně. To je pičovina, Ty bys neviděl, neprodal nic. To bys neviděl, ty vole, já z toho YouTube mám nesmysl. Kerry, jasně, láska nebo jasně. Jasně, láska nebo jo. No, z gejí. Co vás sere na Vánocích? Ty lidi. Jo. A mě serou i mimo Vánoce. Jako jo. Ale to těch je extrémně moc všude prostě. Jo. Bohutál. Skurvený fronty a prostě trdelník, drahy. Plno, trdelník, svařáčky. Čepičky. Mám taky vlastně čepičku, ty vole. Ale jakože jsem to skoutil a koupěknou, ty vole. To mám tady, vole, takový co. To jsou vlastně svoje. Ty krát jste. Tady už právě nikde nemám asi, tak jenom ty se si vystavil. Takhle mačil on účáčku. No, hele. Březník a horrorcore. Mně to nevadí. Ty ho posloucháš, ne? No, jako ne, už zase nějak prostě... Neposlouchám to. Líbí se mi to, ale ne, že bych to poslouchal denně ve sluchátkách a jel bych bomby. To je něco řekni. Ty vole, teď jsem tady... Jsi co rozjel? Nabídnu, ty vole, lotouše, ty vole.
To je trdelník, ty vole. Já to neposlouchám, mě to vůbec nebaví. Ne? To je nejhorší, ty vole, názor od člověka, který mu je všechno jedno. To je na ovno. Hele, názor na filmy podle her. Ty to bude tady týden. To prostě nějaký jsou dobrý, nějaký jsou. Na mě třeba Pavel Dům, ale všichni ho viděli. Já Dům mám docela rád. Já taky právě. V Čechách. Byl dobrý. Byl, že byl v Čechách točený. V ateliérech. No. Pičo, na Barandově. A to i ten Snowpiercer. To byl točený v Čechách. Taky super. Ten je dobrý, ale to není film. No, je to film. Ale, jasný, ale ne podle. Jasně. Ale jakoby jsou dobrý nějaký. Názor na lidi, co odsuzují tetování. Tak asi tímhle s tím zase asi jako musím vyjádřit. Hrozně je ceníme, ty vole. Nejlepší lidi na světě. Máme rádi. Berem Bekery, Kerry, Ježišmarja, prosím vás, Bayer bezdomovci. Ten mě baví, to jsem říkal už. Jo? Já to nechal fasku. To jsem ho někde viděl a někde je normální a někde je prostě mentálno. A o tom to je, samozřejmě. Ježíš to řeší, každý už, moje máma, tvoje máma je skvělá, ty vole. Názor na pap. To je to PPAP. Ten Vietnamec. Jak tam dělal to. To propojil. A je, to je. Jo. Jsem rád, že už to nevidím. Reakce na videa. To točí teď každý, no. Reaguju na video. No. A co, jo, my se k tomu máme vyjádřit. Ale co jenom na to prostě. Je to taky jednoduchý, každý to může dělat, no. Na hovno. Hele, meme, to jsou ty meme, ten sexual harassing. Ty jsou dobrý. Český, jsou docela dobrý, no. Jseš tam hodně, víš? Hodně takový. Včera jsme potkali adminy z mým z hospůdky. Jo. Já jsem si myslel. A prej černou stránku, takže nesledujte tu stránku, už je to prej něčí jiný a dávají tam reklamy. Takže pryč. Kdybych to věděl, tak si možná to nesměl. Já jsem byl vůzraj, hele, kluci, si vás, se vás nějak dotklo, to, že jsem řekl, že pijete teplouský pití a že vám 11, tak sorry. Já takhle mluvím s každým, komu není no, to je pravda, 40 jako mě. Ale názor na sebe, na vlastní píčoviny prostě. Adam je na píču, já jsem skvělej. Obrácený taky. No, hele, rasismus uprchlíky, to nechci. To je na mnoho strašně. To je hel. To se v tom ani jako moc nějak nevyznám, jako zase. TV Twix, e-maily z palce, YouTube nám skončila, cože skočila, free scooter, chceš to mi něco říct? Chceš to mi něco říct? Chceš to mi něco říct? To vymysleli ten e-mail od toho PVčka, nevím, já fakt nevím. Je to prostě, jako je to jedno, jako někdo něco dostane, anebo to ne, tak prostě jako nemůžete všem všechno žrát a to prožívat prostě. Žijte svoje život, nebo že máte prostě školu, špatný známky, práci, a, špatnou práci, špatný šéfa. Táta na vás sahá po večerech, vole. Co si myslíš o Dark Souls, Lukáši, povídej. To nikdo tam nepíše, víš? To je jedno, já jsem nikdo... to jsem si tam napsal, já sám teď v hlavě. To jsem si napsal. Dark Souls je naprosto úžasná hra. Že já dneska jsem hrál a nezabil si posledně jednu. Ale v té hře umím jenom chcípnout. A pít. Jo, hodně pět. A spát, ale že? Jo, ten kripl vůbec na mého sejmu, a ten prostě, nebyl se prostě nezvedne. To je prostě Lukáš. A potom... Reálu. Jo, tak já jsem... Jseš reálu prostě, ty piješ, pak ti to dojde a pak tam spadneš, ale můžeš se zvednout. A meč sotva ozvednu, že? Takže když jsi měl seknout, tak je to... YouTubeři, co se rům reklamy dojde... Co je ten žmestík? Nevím, to nejde, to si vymyslel, tohle slovo nikdy nepoužíval. YouTubeři, co serou reklamy. Takhle bych dal tečku. YouTubeři, co serou reklamy do videí a dělají reklamu, tak... Pokus o... Člověk si potřebuje vydělat, já to taky dělám, že? To je prostě úplně normální přivýdělat. Já ne, protože v mých videích se nikdo nechce objevit, ale vole. To mají taky moc nebo. No, ale... Jako... Co ono, tak prostě jako vydělají... Potřebuje si člověk nějak vydělat. Je to jako... Někdo si platí za to, že někomu tweetne něco. Jako vás vypadají Vánoce, o tom nebudem mluvit, ne. No, u mě, já jsem prostě doma, prostě ukážu, jak je doma. Sněží doma, vole. Nejsme pohromadě, že by se cupitali ze schodů. A co jste nám připravili? Na dárky. Dárečky, Vánoce, cukroví. Hele, Trump prezidentem. Ty to je taky to vůbec. Já se chtěl těch vůbec jakoby nekomunistických. Mně se to nelíbí. Prezidentských věcech si vůbec nevyznám, nebo ve vládě. Já to moc jako nežeru, teda jako nesledu, ale nelíbí se mi prostě ten týpek. Má vlasy horší než já, ještě. Tak je starší než ty. A tak... Skoro. To je taková vsuvka, hele. Tyba, dneska jsme měli nejlepší pizzu. No ale. To píči. Co říkáš na vánoční myšlí song?
A ne, PJ. PJ vůbec nejde. Víš, už jsem jsem slyšel. Ano. Bohužel. Jo, to se mohu říct, že to je další věc, která mě vadí na Vánocích. Proto já myslím, že jsem... To je jako... pochopitelný. My budeme končit, kámo. Já už nejde. Vůbec nerozved ty témata. Ne. Vždycky. Co si myslíš o tomhle? Já nevím. Ty to jdeš dál. Uživatel Charles Lee se ptá. Jirka Rejchlík říkal, kdo to kurva je. Tak kámoš. Jo, a je dobrý. Tak kámo, nebudu hitat. Ne, mě nejímat. Jirko, ty zmrdel. Říkal i na svém streamu, že tě velká půstá malé jenom využívá a že se mu vůbec nelíbí tvůj názor. Ne, že se mu to vůbec nelíbí. Že se mu to vůbec nelíbí názor. Jak to píšeš ty retoši? Ne, no. No nevím, já sem jezdím tak, že my si zahrajeme a ani nic netočíme většinou. No, jako... Prostě hrajeme. My jsme se spojili nějak? Ty ve 2.14, ne? No, já jsem ti napsal někdy potom Vaderovi, jak se natočil. No ale. Jak najít bod G. Potom jsem ti nějak napsal. Pak jsem mi napsal Adam. Jo, já jsem mu napsal, pozor. Mně samozřejmě, když natočíme něco s Adamem, tak mi to samozřejmě mega pomáhá, že? Protože a mě to baví. Prostě, ale jako, někdy se stane, že prostě něco nenatočíme, kdyby chtěl Adam až Díma. Tak když přijede, tak tady z něj vytáhnu 10 videí. No, jasný, no. A... Jako prostě pomáhá. To jo? No. A to je jako logický a tím to končí. Jako mi jo. Já prostě někdy ho třeba vezmu i na kalbu. Včera jsem malýho vytáhl na kalbu. Ty zmrde? Jak ty vypadáš vyšší? Víc jsem vyšší? Jak vypadá? Víc se nevidí, že ní? No ale vidím, jak jsem nevidí. Nemáš vyjít takhle, vole. Nosferatu mod, ty vole. Včera mi vytáhl na... Včera jsem malýho vytáhl. Křest klipu Hentai Corporation. A byl dobrý, jak se mě? Strašně dobrý. Chválím. Fakt dobrý, ty vole. A... Takže občas ho vezmu na Majdan, kde prostě... Dvakrát. Občas vezmu na Majdan, ty vole. To bylo občas ho vezmu jenom na Majdan, prostě tady, že pije, no. Takže tak... Majdan Lukáše. Lukáše. Dáš si to? No to je všechno. Chceme říct názor k něčemu, co se nikdo neptal? Třeba... Řekni názor na svoji tvorbu. A chlapí, co by nás vyvat? Jo a koukejte se mě přidávat na Facebooku. Protože... Jo, potřebuji mít rozjetý Facebook. Potřebuji mít ty vole tři... Ty jsi Facebooker, už nejsi YouTuber. Ty vole no. Já potřebuji aspoň 3000, chápeš to? Kolik to máš? Já nemám ani 3000, vole. 2.7? 2.7 nebo 2.8. No tak, to už to máš za chvilku. To mi to trochu vytrestejte, ty vole. Potrestejte Lukáše, napište mu koment třeba. Prostě, hele, vlezte na jeho Facebook. A u každého příspěvku mu napište. Ne, to je žádný, ty vole. U každého příspěvku mu napište. Dědo, kdy mi kurva pokácíš ten strom. Chci to vidět, chci to vidět, chci to vidět, narážem na tvůj kamarád. Který si skočí. Kama se McLemore? Jo. Ty včo. Oh, what? Ne, je přišel. Tak jenom? Jediný, co ti teďka chybí, je tiki. Co se kral? A ještě sníh a čepice. A čepice. A jsem připravený. Už nevím, že jsme kapičoviny boje. No hele, to jsem chtěl říct. Uvědomujete si, v jakém stavu budou vaše děti? Jo, ten názor na dne, tam se někdo ptal na dnešní generaci. Jo. Jsou podle mě, spoustu těch jsem to nějak nákulezoval, možná to mějí všechny názory. Hele, všimli jste si, jak mluvíme, jak retardní všichni? No. Já když vidím jako třeba komentáře, co jsou teda často... Ty jsi to zabil, boy! Boy? Wood? Luck? Fuck? Všechno ty vole, každý druhý slovo je anglicky. Ještě pokurvený anglicky. Oh damn boy, ty vole, čekuj, jak mi to tady laguje. To prostě za 10 let, až tyhle ty, co to píšou, budou mít děcko s manželkou, tak v té porodnici prostě ne, porodí to dítě. A ten týpek... Hey boy, máš sluta! Ten týpek se nahne na tu holku a boy, už vylez.
Boj Rakeťák. Hey boy, oh damn! Tak to je hodně nice boy, ty.